Už od pradávných dob platí jedno smutné pravidlo. Jakmile něco máte, vždycky se najde někdo, kdo by to chtěl taky. Zloději, lumpové, lapkové, nenechavci, protřelí podvodníci a dokonce i obhroublí rabijáti si celá staletí, co staletí, celá tisíciletí dělají zálusk na cizí majetek. Proto se ti, kdo něco mají, odedávna obracejí na někoho, kdo jim dokáže zajistit bezpečí a na koho je spoleh. Takové ochránce vždy charakterizovala odvaha, věrnost a profesionalita. I když si pod těmito pojmy představovali v různých dobách různé věci. Vztah, který pak trval většinou po celý život, byl založen nejen na důvěře, ale i na dobrých zkušenostech. Zbývá jen doufat, že se jednoho krásného dne snad lidé přestanou navzájem okrádat. Ale do té doby bude určitě prozíravější svůj majetek chránit a mít náskok před těmi, kteří chtějí něco, co jim nepatří. Na svět se díváme vašima očima. Bezpečí, ale i individuální potřeby či speciální služby zajišťujeme rychle, profesionálně a přátelským způsobem. Mít jistotu a klid je zdravé. Když spíte, naše oko bdí za vás a pro vás. Probuzení do nového rána s pocitem, že se můžete skutečně na někoho ve všem spolehnout, zabezpečí naše odpovědné plnění vašich přání z překvapivě široké palety našich služeb. Základním kamenem ochrany majetku je určitě jeho nepřetržitá ostraha. Můžete si být jisti, že v případě narušení bezpečnosti situaci ihned vyřeší zásahová skupina, profesionálně a razantně. Zamezíme tak dalším škodám a následné vyšetřování policie pak mívá vyšší šance na úspěch. Na příjmu. Mám tísňový tlačítko na objektu 356. Rozumím. Řešíme i vnitrofiremní kriminalitu. Naše služby úspěšně odhalují krádeže materiálu a vybavení firem. Naši profesionálové se zkušenostmi jsou schopni vyšetřit a zdokumentovat nežádoucí činnosti zaměstnanců. Často jsme také žádáni o detekci odposlechů. Ušetříme vám čas při správě soukromých i firemních nemovitostí. Zajišťujeme úklidové práce, hlídání dětí, bodyguarding, zastupujeme klienty při jednání s policií České republiky. Zabezpečujeme společenské a kulturní akce, přepravu hotovostí a cenností. Jsme prověřeni časem a praxí, veřejnou i odbornou kontrolou. Hodnocení nám svou důvěrou vystavují naši zákazníci již více než 20 let. HLS je značka vašeho bezpečí a komfortu vybraných služeb. HLS. Oko, které bdí.